Čo sa dneska sa podívame na zakázané reklamy, proč proste, ne, že jo, asi takový to, asi příští týden bude zase taky pondělí něco takovýho dle, si to trochu stlumím. Brm, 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 jasný, jasný. Hoší svér. Good afternoon, madam. Yeah, I'm sorry, officer. Can I see your papers, please? Naprvo, takže Brit. Hello. Mummy in a bit of a hurry, was she? Step out of the car, madam! Step out of the vehicle now! Ach, jo. Jo, to má kvalitu, kurva. No jo, nemá větší jak 480, super. Zdravíte děcko, bráško. No, tři, dva, jedna. Dash, mommy. Tak to jo. 2011, no to je doba, ty vole. 11 let zpátky. Tohle políčko. No, polo jede, jede polo. Okay. A strekuje go fiče. Tam jsou ty britský auta. Starý trojkový go. Oh, honey, look! Look at those little... Oh, we gotta get this man to a hospital! I'm fine. Ma'am, I'm a doctor. I know what I'm doing. Okay. Please, sir, you're gonna live. Does anybody have a car? I got a car outside! Thank you, citizen! Out of my way! It's gonna be okay, honey. It's gonna... You guys saved my life! Vanavond topmodel singing on ice. Maar nu eerst, Men with Talent. Pojď. Hej, Nekem. Komu nejseš ve vězení? Spadne ti mídlo. Yeah.
Ale si představte toho typka v tom green screenu. Pojď, brágo, pojď, brágo. Nespomenu, jak se jmenuje ten youtuber, no. Jo. Takhle nějak bude strašit tenhle barec. Hello. Takhle nějak bude strašit Nat. Jo. Same thing. Okay. Vi har kommit fram till att du skall få mobiltelefon, men det kommer till att Nice. Telefonu je Nice pizza. Jen díky telefonu je z něj najednou gangster. Ne, telefon neudělá. Z tebe to... Co seš? Jo jo. Musím malo budu představit. Pojď. Heineken! Takže všechno ostatní spadlo, to už nikoho nezajímá, ale Heineken zůstal! Heineken je jediný pravý, jo.
No, to by mě zajímalo. Šlápněm do toho! Skluz! Jedem! Jedem! Běžte, já vás doženu! Milátka. Je, to jsem viděl. Zatracenej krám. Vítajte v krámu univerzálnym. Co pan šuka? Všetko máme. Kot packový, fazule jantarové, lizáky malinové. Lizáky, ale... Telefon komórkový, amerikánsky. Já nemám... Po něm má peniaze. Nevádí, vyměňámi. Vyměňámi. Tak šupnul. Hele... Haló? Svůj starý telefon si přijďte vyměnit raději k nám. Se službou Fresh klidně každý rok. Jo. Haló? Mámo! Vrať mi můj mobil! Tak ty nežrali na výměnu. Tak ho vyměňte. Váš starý telefon odkoupíme a navíc hned přispějeme 1000 korun na nový... Jo. Ne, díky. Jo, dáme potom ještě něco. Nějaký video jako nejčí skandál roku 2021. Ach jo. Jo. Díky za sledování a u dalšího videa se zase uvidíme. Zatím čus.